Vítejte u dnešního videa. Brzo ráno, těsně před východem slunce, propukne venku koncert, který pak už po zbytek dne nemá obdoby. Ptáci v tuto dobu zpívají, co jim síly stačí, a pokud spíte někde na vesnici nebo v přírodě dost, pravděpodobně vás tento ranní zpěv probudí. Proč ale ptáci zpívají brzo ráno a přes den je už tak intenzivně neslyšíme? Na to se dnes pokusím odpovědět, tak se pohodlně usaďte a začínáme. S návratem tažných druhů ptáků na jaře a obecně v hnízdní době od března do července můžeme každé ráno zaslechnout velmi intenzivní zpěv, jenž bývá v odborné literatuře nazýván jakožto ranní chór. Toto období je rozhodně tím nejhlučnějším z celého roku a existuje hned několik důvodů, proč zrovna brzo ráno ptáci tak hlasitě zpívají. Tak se na ně pojďme v rychlosti podívat. Brzké ráno je doba, kdy vzduch bývá chladnější a vlhčí než po zbytek dne, což jsou vlastnosti, které napomáhají k lepšímu přenášení zvuku. Zpěv ptáků se tak konkrétně v tuto dobu nese lépe a na delší vzdálenost, takže jim mohou oslovit více potenciálních posluchačů. Typickým příkladem je ranní kokrhání kohouta, které se nese celou vesnicí a mnohdy není potřeba ani budík, aby nás to dostalo z postele. Brzo ráno je zároveň u samic ptáků nejvyšší pravděpodobnost oplodnění a zpěvem dávají široko daleko najevo, že jsou k mání, na což patřičně zpěvem reagují i samci. Ostatně mohou si to v tuto denní dobu dovolit, jelikož ještě nejsou ideální světelné podmínky k lovu hmyzu, který ještě ani není aktivní. Když tedy kořist zpěvných ptáků ještě spí, svoji pozornost mohou upoutat na námluvy a zpívat, co jim síly stačí. Zde je pak pozorován jistý vzorec, že čím nejistější a náročnější je život v daném prostředí, o to jsou samičky vybíravější a je nutné se o ně více snažit. Vyhrává zpravidla ten sameček, který i ve složitých podmínkách nejlépe zpívá, protože tím dává najevo, že on je ten nejschopnější a nejinteligentnější. Dalším důvodem ranního zpěvu ptáků, jak vyplývá z mnoha studií, je signalizace a vymezení jejich teritoria. Zpěvem dávají případným vetřelcům najevo, že tady je to jejich a je radno držet patřičný odstup. Tuto symfonii pak opakují každý den, protože někdy se stane, že pták padne v noci za oběť nějakému predátorovi a jeho teritorium zůstane volné pro ostatní. Ptáci tak ranním zpěvem mohou vyjadřovat něco ve smyslu nic mě v noci nesežralo, jsem stále tady a držte se od mého hnízda dál. A nakonec bych měl také zmínit, že načasování ranního zpěvu ptáků se může lišit v závislosti na okolí. Ptáci žijící například v okolí hlučného letiště nebo města zpívají své písně tak, aby se nepřekrývaly s hlukem letadel a aut, podle čehož také dokáží upravit tón, aby se jejich zpěv dostal co nejdále. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.